S neobvyklým projektem se seznamují žáci základní školy Trávníky. V hodině se místo tradiční výuky vzájemně dotýkají. Vše je ovšem pod dohledem zkušené pedagožky a podle daných pravidel. Je to celosvětová organizace, která se snaží, aby děti zažily pěkný a respektující dotyk, protože výzkumy ukázaly, že kůže je jeden veliký orgán smyslový a ne všechny děti v dnešní době zažívají příjemné dotyky, tak je to možnost, aby ho zažili každý den ve škole. Nejsou to masáže jako takové, je to spíš jenom hlazení, všechno se to děje přes oblečení, děti se dotýkají dětí, nikoli dospělí, děje se to jenom v oblasti zad, krku a obličeje trochu na čele. Měli by se sklidnit, měli by zažít pocit respektu, protože se mají vyjádřit, jestli je ten dotyk jim příjemný nebo ne. Je tam důležitý moment, kdy oni na začátku té masáže se musí zeptat, jestli smí namasírovat a potom si navzájem poděkují. Měli by být klidnější, zatím se jim to líbí, oni teď vlastně mají zvládnout, je to sestava 15 tahů, ta sestava je na celém světě úplně stejná, všechno je to nazvané pro děti s takovými příjemnými, jako třeba kočičí stisk, bruslení, chůze medvěda a tak, oni si pod tím všechno představí, líp se jim to potom dělá. Teďka mají zvládnutou tuhle sestavu a dál vlastně my budeme skoro každý den ty masáže provozovat. Je to další z prostředků, jak se snažíme vlastně ve třídách utužovat a udržovat dobré vztahy. No a jsem moc ráda, že s iniciativou přišla paní učitelka v podstatě sama a je fajn, že to začíná úplně od těch nejmladších dětí, protože jakmile jsou spolu kamarádi a tady opravdu na sebe i šahají, tak kamarádi si pak neubližují a je to hrozně fajn, že v těch třídách ty vztahy se posílí. Otrokovická beseda ožila. Desítky výtvarných děl z rukou žáků Otrokovické základní umělecké školy vyzdobily stěny prvního patra kulturního domu. A že se jedná o díla v skutku zdařilá, potvrzují i pochvalné kritiky od všech návštěvníků besedy. Výtvarný obor Otrokovické základní umělecké školy je již řadu let vyhlášený velmi aktivním přístupem k dětem, z nichž mnozí končí na středních i vysokých školách uměleckého charakteru. My jsme tady, abychom otevřeli výstavu prací, které vznikaly pod rukou výtvarníků našeho výtvarného oboru, který vedou paní učitelky Světlana Macáková a paní Marie Raková. Všechny práce, které jsou zde vystaveny, vznikaly různými technikami. Jsou to práce žáků napříč ročníky, od přípravky přes všechny ročníky prvního stupně, přes všechny ročníky druhého stupně. Bohužel omezené prostory, které nám, a děkujeme za ně, Otrokovická beseda vymezila, neumožňují, abychom vystavili práce všechny, ale jistě vemete za vděk aspoň průřezem. Tak já bych chtěla oběma paní učitelkám děkovat za krásné vedení našeho výkladného oboru, o čem se můžete určitě přesvědčit, a také všem žákům, že jsou tak pilní, poctiví a tak krásně malují a dělají nám všem velkou radost. Takže děkuji. We'll be right back.
skvělého výsledku dosáhli žáci základní školy Mádesova Otrokovice při krajském kole celostátní atletické soutěže odznak všestrannosti olympijských vítězů. Přestože skončili jako družstvo čtvrtí, díky bodovému zisku se nominovali do celostátního finále v Praze, které se uskuteční letos v září. Dva z členů otrokovického družstva skončili na stupních vítězů i mezi jednotlivci. Základní škola Mánesova tak potvrdila svou atletickou nadvládu mezi ostatními školami v regionu. Jak Adam, velmi skromný kluk, už v loni vyhrál taky republikový finále, nebo krajský kolo a startoval na republikovém finále. Jinak myslím, že říkal, že dělá florbal. Teraz Mitra je vole. Fotku s Adamem a dalšími. A jednou budete olympijským vítězi. Potlesk pro tři kluky nejlepší ročníku 2005. Blíží se festival Masters of Rock a na tiskové konferenci se organizátoři dotkli i problematiky dopravy. Zeptali jsme se proto promotéra akce, jak je letos zajištěna přeprava tisíců fanoušků metalové hudby. Jako každý rok se budeme snažit posílit vlaková spojení, a to až od Prahy do Vizovic a samozřejmě jakoby kyvadlově mezi Vizovicema a Otrokovicema. Vždy po skončení hudební produkce objednáváme speciální vlaky u Českých drah, tak aby se fanoušci mohli dostat zpět na své hotely. No a samozřejmě jako i na příjezd je spousta a řada posílených spojů. Nejlépe je pro fanoušky sledovat web festivalu www.mastersofrock.cz a tam prostě v odkazech si najdou přesné spoje, ty, co jsou nově tam začleněné a posílené od Českých drah ve vztahu k festivalu. Pro zájemce jsou k dispozici poslední volné vstupenky. Kapacita areálu je totiž určená.
Festival Master of Rock má punc v celé Evropě už jakoby legendárního festivalu, na který se sjíždí fanoušci z celého světa. My každoročně evidujeme třeba 35 až 40 zemí, do kterých my posíláme vstupenky na dobírku. No a čím je atraktivnější program, tak tím rychleji se prodávají vstupenky, bych řekl. A to platí jakoby o všech festivalech. Já bych řekl, že letos to bude vypadat stejně, jako to vypadalo v loňském roce na koncertu Nightwish na festival Masters of Rock, kdy vlastně kapacita byla zcela zaplněná a my vlastně nemůžeme jít prostě pustit do areálu víc lidí, než bylo prostě jakoby na loňském ročníku. Znamená, máme nějaký ten strop na těch 25 tisících lidí a nikdy nebudeme festival, jakoby třeba německý Wacken, na který chodí 80 tisíc lidí a počet diváků to zůstane takhle. Organizátoři i letos chystají řadu novinek. Co se týká organizační stránky, každý rok se vždycky dá udělat lepší servis fanouškům a my s likérkou Rudolf Jelínek jsme se dohodli, což je takový dobrý progres, že každý rok vyboruje se nové toalety s tekoucí vodou, s plachovacími záchody, takové ty kontejnery, takže loni byla jedna nová a letos přibude další. Jako jo. Takže snažíme se dělat jako takové komfortní služby jakoby fanouškům a přibudou možná nějaké relaxační zóny a zábavní zóny ze stran partnerů festivalu a sponzorů. Takže to je zase nějaká taková ta odpočinková jakoby část, jakože je to mazec, jako já bych řekl, že málo který festival trvá 4 dny jako Masters of Rock. To je jedna věc. A už vůbec žádný festival nehraje od 10 od rána. A když si vezmete, že ten fanoušek by měl fakt opravdu od 10 hodin až do 2 do rána poslouchat jakoby hudbu, tak to je velký, velký nápor a dělat tohleto 4 dny jako je hodně, to znamená, snažíme se fanouškům dát i takovou tu jinou interaktivní zábavu v těch různých chillout zónách, jako zábavních centrech a tak.